První ucelený zářijový víkend byl v brněnských Černovicích věnován hodové zábavě. Nejočekávanější byl ale sobotní program, ačkoliv všemu předcházelo stavění máje, příprava hodových prostor, doladění posledních detailů připadlo právě na sobotní dopoledne. V místní Sokolovně se pak všichni sešli krátce po 13. hodině. Strojilo se do ručně šitých krojů, které obléklo 13 místních dětí. My jsme dneska přivezli 11 krojů z Velkých Pavlovic. Tak je to oblast Hanáckého Slovácka a tam je to všechno, každá dědina má svůj charakteristický znak, u těch dospělých je to víc poznat, že nosí třeba černé punčochy, jednobarevné barevné zástěrky, že tam není na nich žádná malba. U těch dětí je to takové víc jako zjednodušené. Že jsem nemohla ani dospat. Já jsem se těšila hrozně moc a nejvíc na průvod. Já jsem se těšila na všechno stejně. Jak už je tu zvykem, nejdříve bylo třeba předat právo. Tradičně se tohoto slavnostního aktu ujal starosta, popřál chase a hodovníkům vše nejlepší a vše mohlo začít. Starostovi! To je platí! Starosta! Kdo si uchne? Uspořádat takové hody není jednoduché, nicméně my samozřejmě tady ten folklor nějakým způsobem podporujeme. Máme ještě tady takové zázemí, tak jak jste možná viděla, Májek a Májíček, který vede pan Zelinka, který je prezidentem folklorních slavností v České republice, takže myslím si, že tady takovéto zázemí pro ten folklor je a my ho podporujeme jednak tím, že i dáváme podporu Májku, Máječku a samozřejmě hody jsme hlavním pořadatelem těch černovických hodů, takže opravdu ta podpora z radnice tady je. Vzpomínám si na hody před 20 a více lety. Jsem vlastně pokračovatel této tradice po mém otcovi, který vlastně obnovu černovických hodů založil a před 20 lety v roce 1993 jsme společně jezdili na drožce s koníčkama, s povozem a v této tradici pokračujeme dále. Velice mě baví a těší to, že se v průběhu let ze 2, ze 3, ze 4, z 5 párů stárků nakonec nabalilo letošních 21 stárků. Mám z toho obrovskou radost a na prahu své 60 bych chtěl říct, že určitě, a už jsme si to slíbili i s ostatními stárky, starými stárky, že na tuto tradici mladých stárků a starých stárků navážeme a příští rok zase znovu v kroji se sejdeme. Dlouhý průvod chasy se pak od radnice vydal směrem k Farměrovu náměstí. Tyto oslavy jsou letos navíc o to svátečnější, že si připomínáme již 20 let od doby, kdy tradice hodů byla v Černovicích obnovena. Do samotné organizace se tak zapojilo 42 lidí, kteří se v minulých letech objevili v chase. Takže mi dovolte, abych představila Jitku Dvořákovou a Michala Nejeschleba. Následuje Lucie Brůžová s Davidem Kuklou, Veronika Dubková s Honzou Kadlecem, Jitka Kameníková s Honzou Sládkem, Nikola Čermáková s Michalem Habánem, Lucie Francová s Mariánem Rapantem, Eliška Tebichová Matěj Franko, Lucie Zouharová Milan Kubičík, Veronika Číšková Tomáš Habán, Anička Hrazdírová Vojta Víšek, Eva Pavlíčková Michal Schmidt, Katka Tomášková Jarek Nejeschleb, tady je máme, Monika Staňková Jiří Nekuda, Šárka Váňová Tomáš Hrazdíra, Jana Zapášková Matěj Borovec,
Radana Novotná, David Věčer. Zakládající dvojice Petra Kvitová, Ludvík Kadlec. Renata Žižková, Richard Žižka. V tuto chvíli prozradím, že jsou to již manželé. Anna Částková plus Kamil Štěpánek. Veronika Neufeldová, Jan Pekárek. Iva Makovičková a Jiří Ondroušek. No, bylo to náročné, protože máme víc párů, máme 21 párů, což je 42 lidí. Trénovali jsme asi 2 měsíce letní prázdniny, 3krát týdně, 2 až 3 hodiny denně. Náročný to bylo, že máme 4 besedy, vždycky jsme mívali jenom 2. K hodům již tradičně patří dobré víno a slavnostní koláčky. Těch letos byly 3000 a neodmyslitelně musí stát uprostřed veselého dvora hodová mája. Mája je z Lelkovických lesů, má 16 metrů, stavili jsme ji ve čtvrtek odpoledne o 6 hodinách. Počkej holka, zatím roští, však já ti to neodpustím. Počkej holka, zatím roští, však já ti to dám. A co? A proč? A jak? A nač? 2 houbičky nebo 4, ty já tobě dám. Program je bohatý, protože máme 20. výročí hodu. Uvidíme tady pampelišky, řečkovické 13, soubor májíček s symbolovou muzikou májek a samozřejmě naši černovickou chasu. Během celého odpoledne se tančilo a parket hostil nejednu secvičenou besedu. Poslechu a hlavně dobré náladě zahrála již tradičně slovácká dechová hudba Vlkošáci. Budou tady klasické polky, valčíky, možná nějaká ta moderní hudba, pokud bude chasa chtít, a bude to veškerý žánr vlastně dechovky. Líbí se nám tady, podporujeme, vystupujeme tady, takže je to pěkné. My to máme hrozně moc rádi, už zase mám slzičky a jako sokoly jsme vždycky byli v krojích a teď to z té generace na generaci přechází. Vnučka je v kroju a dcera Peťka to všechno tady organizuje a srdíčko mě dělá, tak a jsem moc rád. A všichni okolo. Hrozně líbí ty tance, hlavně ta česká beseda. Já když jsem byla mladá, tak jsem ji taky tančila a dneska je mi už 76 let, tak, ale ještě písničky všechny znám a zpívala jsem sebou. Podporujeme hody, líbí se nám to, máme děti v kroji, takže dobrý. Hody se letos opravdu vyvedly, nejenže byla vysoká návštěvnost všech místních, ale k dobré náladě přispělo i slunečné počasí. Nezbývá než všem organizátorům poděkovat a doufat, že se i v příštích letech tradice hodových oslav v brněnských Černovicích udrží.